Fanoušci Sparty a fanoušci Slávie. Dva nesměřitelné tábory ve Štětí každý rok na jeden den zakopají válečnou sekeru a spojí síly pro dobrou věc. Letos se na městském stadionu potkali v pondělí 26. prosince, aby si společně zahráli fotbálek a pomohli tak osmileté Kačence Macháčkové. Rozhodli jsme se před 8 lety, že se sejdeme, dáme si fotbálek na žízeň. Nějak se nám to trošku, jak vidíte, rozšířilo a dneska se tady scházíme na benefici pro Kačenku. Je to vlastně Štěťanda, ke který osud nebyl zrovna přívětivý, a my se tady snažíme vybrat finanční prostředky pro to, aby rodiče mohli pořídit co nejlepší vozíček, který potřebuje, protože má pohybové problémy. Příchozí fanoušci viděli rovnou dvě fotbalová utkání. Nejprve proti sobě hráli tak říkajíc mladé pušky, tedy hráči do 35 let. Předpolednem je vystřídali veteráni. Důvod je jasný. Na jeden zápas už bylo hráčů ochotných podpořit dobrou věc příliš mnoho. Tyto starší pánové kopačky nechtěli se honit s těma mladými, takže jsme to před 2 rokama, vlastně před covidem, jsme to rozdělili na dvě kategorie a od té doby hrajeme veteráni a mladý pušky. V kategorii mladých pušek byla úspěšnější Sparta. No, derby dopadlo jako každý rok, opět své hry Sparty. No a bylo to velmi dobré utkání díky klukům Slavie, který složil velmi silný tým. Bylo to nejtěžší derby, co jsme odehráli letos. No a závěrem, nebo taky bych chtěl všem lidem, nebo ještě zaprvé bych chtěl podívat lidem, co sem přišli, podpořit dobrou věc. Jako jsou to úžasní lidi, podpořili Kačenku, slyšel jsem, že je velkou částkou, takže zatím bych jim chtěl poděkovat a všem ostatním lidem, co přišli, taky bych chtěl popřát hodně zdraví, štěstí a lásky do nového roku a stát se tady všichni zase příští rok sejdeme zdraví. Jak Spartani, tak Slávisté měli svoji vlastní benefiční kasičku a tak mohli soutěžit i sami fanoušci v tom, který fanklub má větší sílu a bude štědřejší. Nápad s kasičkami vznikl během benefičního prodeje speciálních placek, který běžel od začátku prosince. To musím říct, že napadlo paní Šílovou, protože ona vybírala společně s mateřskou školou Beruška a s Jíťou z kadeřnictví, vybírali placky, za placky, vybírali to předem a paní Šílová mě oslovila, abych rozdělil kasičky, protože se tam fanoušci perou a my jsme měli kasičky, kde byla z jedné strany Slavie, z druhé strany Sparta, uprostřed placka Kačenky, a oni to stále takhle přesouvali, takže jsme to nakonec rozdělili a můžou soutěžit i v tom, nicméně se to nakonec spojí a celá částka půjde rodičům přímo do rukou ještě dneska, tady. Placky se prodávaly dopředu od 1. prosince, tady bych chtěl poděkovat hlavně Zužce ze Štětí, která nám vyrobila několik desítek kusů zdarma a my jsme je mohli díky tomu začít vybírat. Pro Kačenku Macháčkovou se nakonec podařilo získat zhruba 95 tisíc korun. K fotbalistům a fanouškům se totiž nakonec přidalo i několik nadšenců firem z okolí, které také byly ochotné přispět. Chtěl bych popřát všem lidem, co přišli, tak šťastný nový rok a hlavně bych chtěl poděkovat všem sponzorům, kteří se podíleli na této akci, všem lidem, kteří přišli, hráčům a vlastně celému realizačnímu týmu za to, že to tady může být.